Tak, čau čau, vítám vás tady, konečně, no konečně pojedeme ten Rally 3 šampík, rozjedeme to dneska, doufejme, že z toho padnou nějaký bodíky, taky pěkný, máme tam hned na začátku zaváhání jednoho z favoritů, zdravím Shigiho, nevím jak to teď máš, přesně Shigi, že jo, a Radstara, dneska seš druhej, je to smutný, ale bohužel. No a uvidíme, jak to půjde. Ježiš, tady je furt ten Cupra Cup, ten mě straší normálně. To jsem jednou tady do toho Cupra Cupu vlez. Odjel jsem přesně dvě zatáčky. A tady se stiším, abych se neslyšel. Jo, takže Cupra Cup nedoporučuju. Chtěl jsem vyzkoušet ten diesel jednou, ale nevyšlo to úplně. A už to zkoušet nebudu. Ladino, čau čau. Jdu tě dohnat. Budeš jeden z mých hlavních cílů dneska. Máme takový podobný styl, nebo máme podobný výsledky občas, že se tam docela motáme, takže dneska seš jeden z mých hlavních cílů. Už ne rally, ne? Počkej. Máme rally 3 cup. Trošku mě dneska zlobili záda, teda večeru to trošku jako povolilo, není to úplně ideál, ale Kdybych mohl, tak bych to asi odložil na jiný den, ale bohužel prostě tak to je, rally se nedá odložit. Opravdoví jezdci taky musí jet, prostě když musí, takže musíme něco vydržet a snad to nebude velký ovlivnění a dopadne to dobře. Tak začneme teda na Valmezu. No, největší strach mám tady z těch německých RZ asi, no. Tam se vždycky někde jako utrhnu, že mám tam takový oblíbený místa, nebo trefím tam ten retarder, který trefil třeba Valda, to umím taky. Takže uvidíme, no. Příbrám, to je zase moje domácí trať, takže tam zase občas jako blázním, že jo. No ale uvidíme, hele, konec keců. Jdeme na to. Pepo, čau čau, děkuju. Tu třetí a čtvrtou etapu snad stihnu uvolnout jet. Já právě zítra odjíždím, protože brácha se žení. Takže až do konce vlastně týdne jsem úplně mimo. Každý je jednička ve vašem týmu. Tak to nevím, hele, to nevím, Pepo. Já budu rád, když to udržím nějak jako v nějakých rozumných mezích a dojedu nějak jako slušně. Nemám úplně ambice nahánět Sandu. Ale jeden nikdy neví, jako jo. Ale nejdůležitější, jak jsem se dozvěděl z chatu, tak nejdůležitější je stejně zajet nějaký dobrý čas tady na tom Valmezu, protože o nic jiného vlastně nejde, jo. Vlastně celá tato rally je o této jedné RZ, jo. Jo, mám tam Taylor, no. Já jsem si to stahoval z nějaký té stránky, kde jsou ty liverky a tak nějak jako z těch, který tam byly k dispozici, tak se mi to nejvíc jakoby barevně nějak líbilo. Že je to i pěkně udělaný. A já jsem původně si chtěl teda vytvořit nějakou svoji, ale prostě nezbyl mi na to prostě čas, kapacita. Já když něco takového dělám, tak mě to trvá, protože já jsem takový amatér v tom. Já to jako umím, ale dělám to prostě takovým svým amatérským stylem, jo. A
musím si na to vyhradit nějaký čas, není to tak jako, že bych udělal liverku za půl hodinky, víš co. Nestačilo na to Subaru, co jsem si dělal na ten Historic Cup. To mi taky zabralo jakože dost a no prostě teďko tím jak už jsem jako full time prostě zase zaměstnaný a všechno, tak na to není prostě čas, nebo na to není ani nálada jakoby prostě čumět do té obrazovky a je to tak, no. Ale hele, ono je to jedno, ono stejně to není jakoby vidět, když jedu toho pohledu zevnitř auta, tak je to vlastně jako to jedno, vidíš to jenom na začátku, na tom startu, no. Je to pak hezký třeba do nějakého replaye nebo tak, ale to je asi tak jako všechno, no. Ale ten stream, je vám ten stream dobře, mě to tady zase ukazuje, že mám nějaký pokles tady, tyjo. Mi to ty poslední dva streamy mi to nějak jako hlásilo. To není úplně dobrý, ale jestli to vidíte v pohodě, tak asi dobrý. Nic, konec kecání, jdeme tady na Valmes. Hlavně aby se webka zase nesekla, no to musíte hlásit vždycky, no. Ona to má jako to a ve zvyku. Ale minule to bylo po dlouhý době teda, jakože jsem si fakt říkal, že to asi bylo těma vedrama. A minule teda takový vedro nebylo a stejně se to kouslo, no. Ale tak když se to kousne třeba jako, já nevím, jednou za stream, tak asi jedno, ale horší je, když se to pak kouše každých 5 minut, no. Tak jdeme do toho, noční Valmes. Čílko, díky moc a čau. Drž se vlevo, pravá 2, levý vracák.
máme to za sebou. Nic moc. Myslel jsem si, že bych to mohl zajet i líp. Ale nevadí, no, jako takový průměrný výkon. Umím to i o 3 vteřiny líp, jak je vidět tady. Ale to bylo pravděpodobně za dne, takže v noci se to počítá jinak. No, jak jsem tady vteřinku za Martinem. Kolik dal tady? Toshiya Yoshima. 2.49.8, no, to je pěkný. Jediný pod 2.50. Šloufovi nadělil. Kolik už je tady? Tyjo, tady už je lidí. To si děláte srandu, že? 26 lidí a to je teprve čtvrtek, pokud se nepletu. Já bych spíš jako čekal, že všichni pojedou o víkendu a tady už mají všichni vody, je to doprčit. Děkuju, čau čau, důležitý je dojet, jasně. Ale tak dobrý, ale zahájil jsem v takovým klidným středu. Všichni ne, no skoro všichni. Jakože na to, že je čtvrtek, tak nějakých 26 lidí je fakt jako hodně. Tak Horažďovice Komušín. To už bude horší. Ty chceš lepší pozice, musíš jezdit pondělí, no. A čekat minutu po půlnoci, viď, a hned to zapínat. Já chtěl taky lepší čas, ale jel jsem pomalu. Dlouhá 180.
míra, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 5, 400. Přes horizont, pravá 5. Yes, dokázali jsme to. To pak, že to nejde. 13. no, dejme tomu. Tam jsem měl trošku problémek na tom začátku. Jak se brzdí z toho kopečka trochu. Ale dobrý, nakonec jsem se tam jakoby vešel. Ale tam jsem, já se tam vždycky bojím, já se vždycky bojím, že mě to tam uklouzne. Máš krátkou skříň? Já dal jsem si krátkou tady na tu, protože jsem si ji dal jakoby kvůli tomu Valmezu, víš? Ale teď si dám jiný setup. Protože samozřejmě ten Valmez byla jakoby největší výzva, největší cíl, že jo? Když se mi teda moc jako nepovedl nakonec, no. Myslel jsem si, že bych tam mohl zajet i jako o kousek líp. Ale dobrý. Klidnej střed, jsem tady v dosahu, samozřejmě nemám tady ambice, abych tady soupeřil se Šlofou nebo se Standou a podobně. Ano, RZ1 je nová Power Stage, přesně tak. Tak tím teda máme ten úvod první leg máme za sebou. A teď nás čekají teda jako horší RZ-ty. Tady třeba to, no, tady mám pár takových krizových míst, kde občas jako zapomenu. A nebo teď, jak jsem si přihazoval třeba na ty V3, tak jsem si tam zapomněl dát jakoby ten svůj vlastní rozpis, který mám, nebo takhle, já ho mám od Valdy, ale ten prostě upravený. No a ono v tom defaultu je to úplně blbě, že jo, tam taková ta dvojka za horizontem, tak tam mi to v podstatě vždycky hlásilo až po tom, co já jsem to projel. Takže teďko bych měl mít správný, mělo by to být v pohodě a je potřeba jenom poslouchat a dávat pozor. No a Sieversdor, Biskupice, tak zase Horažďovice, Biskupice, Sieversdor, no tohle bude horší už, to už bude delší lek trošku. Let's go. Aspoň je tady světlo už. Tři, dva, jedna, jeď. Levá kosa, nezeš, bacha, pravá jedna, nezeš. Levá dva, dlouhá, pravá, nezeš, 40. Levá čtyři, nezeš, šikana. To je šikana tady přes ty hrby. Levá, nezeš, vidlička levá, 200. Levá 6, nezeš, rovně, 60, horizont, rovně, 100. Pravá mírná, kope, rovně, 300. Rovně, ostrá brzda, drž se vlevo, retardér zleva, odboč, pravá 1, 70. Hodně dlouhá. Odboč, pravá jedna, nezeš, 200. Ostrá brzda, odboč, levá jedna, kosa, nezeš, 200. Rovně, ostrá brzda, retardér zprava, 120. Mírná, 300. Rovně, jeď plnej, 350. Ostrá brzda, odboč, pravá jedna, přízdy, 30, pravá mírná, 160.
levá mírná, 140. Pravá mírná, rovně, drž se vlevo, velký skok, bacha, 250. Ostrá brzda, retarder zleva, odboč, pravá jedna, 100. Levá 6, přijízdí, 140. Pravá 6, dlouhá, 80. Bacha, bacha, levá 5, vynáší, venku pozor, 70, levá mírná, 120. Pravá 5, dlouhá, rovně, 250. Levá mírná, 100. Horizont, levá mírná, 50. Opatrně, pravá 4, dlouhá, vynáší, rovně, 160. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, přijízdí, 140. Rovně, teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda, přes kopeček, odboč, pravá 1, drž se uprostřed, 120. Levá mírná, 80, klouže na brzdě. Odboč, levá 1, neřeš, klouže, 140. Ale. Rovně 120. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, přijízdí, venku pozor, 140. Rovně, levá mírná, přijízdí, 80, rovně, jeď plnej, 250. Rovně, 100. Rovně, hrboli přes, pravá mírná, 80. Ostrá brzda, odboč, pravá jedna, stísněná, neřeš. Tak ho podělal tady, nevadí. Retarder zleva, rovně, 150. Rovně, 120. Opatrně, pravá 5, neřeš, 120. Bacha, levá 4, neřeš, 50. Ostrá brzda, levý vracák, venku pozor, 40. Pravá mírná, horizont. Rovně, rovně, zúží, 50. Levá 5 plus, dlouhá, pravá mírná, 120. Ostrá brzda, stísněná, pravá 1, neřeš, 50. Opatrně, levá 3, neřeš, 250. Levá mírná, neřeš, 80, ostrá brzda, směna povrch, odboč, pravá 1, neřeš, 100. Drž se vpravo, levá 1, přijízdí, klouže, pravá 6. Přežili jsme to. Přežili jsme to, to je pozitivní zpráva po této jezdě. Ale teda tam jak jsem brzdil do té... Do té levý, jak to tam klouže, tam to fakt hrozně klouže, tam jak to nechytneš úplně správně tu brzdu, tak se prostě kloužeš a neuděláš s tím nic už. Jak na ledě prostě. A já jsem se snažil vlastně jako taky brzdit dost brzo, ale stejně mě to jakoby chytlo, no. No já jsem na ní možná dupnul moc hned ze začátku a pak už se to svezlo, no. Ale nevadí, jako tak to je to, no. Tak jsem tam ztratil třeba 2 vteřinky nebo něco takového, ale to není tak hrozný, jako kdybych třeba tam trefil diváka nebo tak něco. No, držím takový ten střed zatím, 11. místo, no. Já budu rád za každý bodík, který bych získal případně. Kdyby to takhle pokračovalo, tak budu spokojený. Tak teď ten Sievers Dorf. To je něco podobného, no.
1, 60. Levý vracák, nezeš, kopeček. Levá 6, přes horizont, 50. Levá 4, 60. Pravá 6, váže přes horizont, 100. Pravá 2, zavře. Levá 4, krátká, 80. Levá 2, pravá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, 80, pravá 3, levá 5, kopeček, 100, pravá 4, utáhne přes horizont, poloviční, 60, levá 4, utáhne, 60, opatrně, pravá 1, nezeš, pravá 3, rozšíří, 70, bacha, pravá 4, levá 1, nezeš, 40, přes horizont, pravá 4, levá 3, nezeš, 100, přes horizont, rovně, levá 5, pravá 5, krátká, pravá 3, 60, pravá 2, krátká, pravá 3, levá 3, váže přes horizont, klouže, 70, bacha, bacha, pravá 3, dlouhá, utáhne, váže, pravá 2, nezeš, levá 5. Pravá 6, přes horizont, levá 2, 70. Levá 3. Pravá 4, utáhne, levá 3. Pravá 2, pravá 4, 40. Pravá 5, přes horizont, pravá 2, 120. Pravá 6, utáhne 4, přes horizont, zavře, díra, levá 3, přijízdí, přes horizont, pravá 4, přijízdí, levá 4, pravá 3, nezeš, 60, bacha, levý vracák, přijízdí, levá 4, pravá 4, levá 2, otevře, utáhne, kopeček, pravá 3, dlouhá, utáhne, otevře, 150, přes horizont, levá 6, pravá 4, utáhne, levá 6, bacha, levá 1, nezeš, pravá 2, klikaté, 70, levá 1, utáhne, přes horizont, pravá 1, řízí, 80, brzda, přes horizont, levá 4, hodně utáhne, váže, pravá 2, levá 6, 200, drž se vlevo, levá 5, skok, pravá 6, drž se uprostřed, 80, pravá 3, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, přes horizont, levá 4, 70, krátká, pravá 4, bacha, krátká, pravá 3, váže, pravá 2, nezeš, levá 5, 60, levá 2, pravá 2, dlouhá, táhlá, levá 2, nezeš, pravá 5, levá 3, nezeš, poloviční, levá 3, přes horizont, 140, skok, 180, bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 1, pravá 1, přijízdí, most, 40, skok při brzdi, pravá 1, přijízdí, přes horizont, levá 2, přijízdí, 80, levá 3, přijízdí, pravá 3, přijízdí, levá 3, utáhne, 200, přes horizont, pravá 3, 50, drž se vlevo, skok, 60, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, váže, pravá.
horizont, pravá 6, horizont, levá 3, nezeš, poloviční, 80, pravá 2, přijízdí, kope, levá 6, přes horizont, pravá 6, levá 3, přijízdí, pravá 3, skok. Cíl, dáme to ještě jednou. Jo, paráda. Tempo nic moc, ale cíl. Já jsem rád, že tyhle ty německý přežiju. Kulmane, čau čau. Holec 222, vítám tě u nás. Předpokládám, ty budeš asi Tomáš Holík, ne? Co jede s náma? Tady jsi zrovna. A co ten vládí? No hele, koukej na něj, jo, jak on je vyrovnaný sem. Hele, a celkově? No tohle není celkově. Tohle je celkově. A celkově už je to trochu horší, ale... Pořád souboj. Rad stále mám 5 vteřin za sebou. Děka taky. Pěkný to je, pěkný. Tak a teď Biskupice. A to bude ve tmě, jo? Nebo co to je? Nebo to je jenom na obrázku. Tady bot tě zabanoval na chvíli. Nevím proč. Není ani žádný sprostý slovo, ale dobrý, už jsem to povedl. Kupice. Pomělám, co to je vlastně za RZ tu. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, 120. Levá 6. Levá 5, 100. Pravá mírná, 100. Pravá 5, minus 100. Levá 4, minus 250. Pravá mírná, 180. Bacha, pravá 2, utáhne. Pravá 4. Kouže. Přes horizont 400. Přes horizont 250. Levá 6. Pravá 5. 100. Pravá 4. 80. Bacha. Pravá 6. Skok. Levá 3. Plus 200. Levá 5, utáhne, kope, 80, pravá mírná, 250. Pravá mírná, přes horizont, 250. Pravá 6, 50, bacha, pravá 4, pravá 3, levá 3. Levá 4, 70. Čtyři, pravá tři, přijízdí, zavře, 70, levá mírná, 450,
mírná 100, levá mírná 120, pravá 5, dlouhá, přes horizont 300. Pravá mírná, bacha, retarder vprava, 60. Levá 6, 120. Pravá 5, poloviční, 100. Pravá 2, přijetí, 50. Pravá 3. Levý vracák, 350. Oh, dobrý, 3 vteřinky za osobáčkem. To je v ostrém tempu dobrý. Čtrnácté místo. Vládí no tady 3 vteřiny za mnou. Tomáš Holí, 3 vteřiny přede mnou. Ne, vteřinu a půl přede mnou. A tady už samý Alieni, no zase. 4.08. Kdybych trénoval 10 let v kuse tu RZ, tak to nedám. No hele, když jsem se propadnul tady na nějaký dvě místečka, budu muset zabrat. Tak, znova Horažďovice Komušín, tak to už známe. To dáme ještě jednou. Teda respektive jako tuhle RZ tu asi známe, většina z nás jako dost dobře. Ah, Falko, čau čau, tak už si potrénoval iRacing. Já jsem se tam byl taky na chvilku podívat, ale potom už jsem musel odejít, abych zajel tohleto, no. Ale musím říct, že to jako takhle na první jako pocit, tak se mi s tím McLarenem jelo hezky. Že si myslím, že to půjde. Asi mi sedí mi ten styl víc než třeba to Porsche, no. To Porsche je takový specifický a... Ano, zdravíme Falka, přesně tak. To Porsche je takový specifický, no, že... Já jsem ho zkoušel v tom minulém šampíku a asi úplně mi nesedlo na ten můj styl prostě, no. Já jsem byl zvyklý předtím jezdit to AMGčko. A ten McLaren, co jsem teďko zkoušel, tak mi asi bude sedět víc, no, než kdybych si dal toho Porsche. Ale každý jsme jiný, no. No nic, hele, jedem. Hražďovice Komušín. 3, 2, 1, jetětě. Váže, pravá 3, levá 5, utáhne 40, pravá 2, 200. Krátká, levá 5, skok 80, levá 6, 250. Levá mírná, opatrně, přes horizont 80, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, most, levá 4. Levá 4, 60. Krátká, pravá 6, levá 6,
pravá 5, přes horizont, opatrně, 80, levá 2, pravá 6, stop. Krátká, levá 6, pravá 2, levá 2, pravá 2, stop. Pravá 2, 120. Levý vracák, pravá 2, 60. Klikaté, pravá 3, 60. Pravý vracák. Levý vracák, zavře, 120. Levá 2, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3. Váže, pravá 2, na šotolinu, stop. Levá 6, 120. Pravá 6, přes horizont, levá 6, stop, drž se uprostřed, levá 4, stop. Krátká, levá 4, 50, opatrně, krátká, levá 5, váže, pravá 3, přes horizont, klame, levá 5, pravá 4. Krátká, pravá 5, utáhne, pravá 3, levá 2, drž se uvnitř, tyč na vnějšku, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, stop. Levá 2, rozšíří, 80. Ale kurňa. Levá 4, dlouhá, 180. Krátká, pravá 3, otevírá, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 5, 400. Přes horizont, pravá 5. No, tam ten výjezd mi nevyšel na ten asfalt tady, no. Mohlo to být lepší. Ale dobrý, žiju. Žiju a jedu. Jsem v kontaktu. To je důležitý. Když koukám na tu jízdu, tak se mi zdá RBR teď hodně pomalý. No jo, když si teďko přesednu z GT3, která tam valí prostě na okruhu, no, tak to je jasný. Nejsou setupy, takže problém, no, jasně, no. Setupy ty budou zase tak týden předtím, že jo. Pro ty, co si je neumějí postavit sami, jako třeba já. McLaren Miláček, pojedu s ním šambí. Hele, já si to, ještě to zkouším, třeba zkusím si třeba toho Mercedesa, jak se s ním teď jede, nebo... Víš co, já jsem třeba v GT3 půl roku třeba neseděl vůbec, jakože... Já jsem, když jsem hrál iRacing naposledy, tak to bylo někdy nějak jako koncem března a to jsem nehrál ani tu GT3, ale hrál jsem ty rallycrossy, že jo, předtím. A GT3 jsem, no, to může být třeba rok, jsem v ní třeba neseděl vlastně, jako já jsem seděl naposled někdy, když jsme jeli ten šampík minulej, že jo, rok. A to jsem vlastně jako ho začal a pak už jsem ho vlastně vynechal na konci. Takže jsem ani nejel všechno, protože jak jsem, neměl jsem na to čas a ani nějak jako potrénovat nebo cokoliv. A pak to stálo za prd a ani jakoby jsem nechtěl to někomu třeba zkazit, prostě, že nemám prostě to najetý a tak. Že. Hlavně licenci udělej, jo, tak to se udělá, jako to. Já mám to Cčko skoro. Skoro jsem v tom Bčku a to je otázka třeba 2-3 závodů, který odjedu nějak jako čistě. To by neměl být problém. Dám si prostě mazdičku s touto umím, to mám v ruce. Tu jsem se najezdil hodně a bude to dobrý.
ruky to dostaneš, ale lidi kolem překvapí. Ano, to jsem dneska měl trochu problém, jak jsem zvyklý teďko, že v té rally jsem vždycky sám. Tak trošku jako dávat pozor na ty lidi okolo, to mi dělalo trošku problém, no. To chce prostě párkrát si zase do toho sednout. A třeba když jsem teďko, jakoby, já nevím, zhruba někdy před týdnem, tak jsem si zkusil ty Mazdy. A tam to takový problém nebyl, protože to jede pomalu, že jo? Ale v té GT3, jakoby, tam se za tebou někdo najednou jako zjeví. A teď rychle prostě chceš uhnout, nebo nechceš prostě udělat nějaký problém někomu rychlejšímu, nebo tak, že jo. No, bylo to trošku zmatený, no. Ale jako já se pokusím na to potrénovat, mě to i to tak nějak jako vychází, že bych měl mít vždycky jakoby na ten čtvrtek, ve který to je jakoby volný den. Takže to mám tak jakoby v plánu, že budu mít vlastně po práci vždycky jakoby v úterý mám práci, ve středu mám volno, takže to je takový regenerační den a ve čtvrtek bych potom měl ten šampík, takže ten bych si klidně udělal prostě nějaký trénink, třeba i během dne, abych do toho nešel úplně jako nepřipravený. A uvidíme, no, co z toho vznikne. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, 120. Levá 6. Levá 5, 100. Pravá mírná, 100. Pravá 5, minus 100. Levá 4, minus 250. Pravá mírná, 180. Bacha, pravá 2, utáhne, pravá 4. Levá 4, 60. Levá 1, dlouhá, 180. Oj, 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 oj. To nějak přehnal. Levá
levá dva, dlouhá, táhlá. Do prčic. Pravá dva, přijízdy. Přes horizont, 200. Pravá tři, utáhne, 60. Pravá pět, dlouhá, 120. Levá čtyři, mínus, nezeš, 200. Přes horizont, levá pět, levá tři, kope, 140. Pravá jedna, dlouhá, táhlá. Levá tři, přijízdí, 80, bacha, pravá tři, utáhne, zavře. Dokázali jsme to, no, pak, že to nejde. No, škoda tý 5-sekundový penalizace, jsem to tam katnul moc. Já ten kat čekal, sakra. Je moc předvídatelný. Já tam tu pencli taky znám, ale stejně mi to nedá a chci to jako jet co nejvíc jako na té hraně a pak to takhle dopadne někdy, no. Jo, nemohl jsem si pomoct. Hele, ale furt jsem jako i s tou penclí jsem nechal Jacka 2,5 vteřiny na sebou, takže z toho mám radost, no. Tady vládí, no, toho bych přeskočil, ale bohužel, no. Tak jak jsme na tom celkově? 12. místo zatím celkově. Tady na Jacka ztrácím 9 vteřin cca. No. Je to pěkný tady, je to pěkný. Sieversdorf, tak si dáme ten Sieversdorf ještě jednou. Dováděný teď. Levá 6, přes horizont 50, levá 4, 60, pravá 6, váže přes horizont 100, pravá 2, zavře, levá 4, krátká 80, levá 2, pravá 4, dlouhá, utáhne přes horizont 80, pravá 3, levá 5, kopeček 100, pravá 4, utáhne přes horizont, poloviční, 60, levá 4, utáhne, 60, opatrně, pravá 1, nezeš, pravá 3, rozšíří, 70, bacha, pravá 4, levá 1, nezeš, 40, přes horizont, pravá 4, levá 3, nezeš, 100, přes horizont, rovně, levá 5, pravá 5, krátká, pravá 3, 60, pravá 2,
přes horizont, klouže 70, bacha bacha, pravá 3, dlouhá, utáhne, váže, pravá 2, neřeš, levá 5. Pravá 6, přes horizont, levá 2, 70. Levá 3. Pravá 4, utáhne, levá 3. Pravá 2. Pravá 4, 40. Pravá 5, přes horizont, pravá 2, 120. Pravá 6, utáhne 4, přes horizont, zapře, díra, levá 3, řízí, přes horizont, pravá 4, řízí, levá 4, pravá 3, neřeš, 60, bacha, levý vracák, řízí, levá 4, pravá 4, levá 2, otevře, utáhne, kopeček, dlouhá, utáhne, otevře, 150. Přes horizont, levá 6, pravá 4, utáhne, levá 6, bacha, levá 1, neřeš, pravá 2, klikaté, 70. Levá 1, utáhne, přes horizont, pravá 1, řízí, 80. Brzda. Přes horizont, levá 4, hodně utáhne, váže, pravá 2, levá 6, 200. Drž se vlevo, levá 5, skok, pravá 6, drž se uprostřed, 80, pravá 3, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, přes horizont, levá 4, 70, krátká, pravá 4, bacha, krátká, pravá 3, váže, pravá 2, neřeš, levá 5, 60. Levá 2, pravá 2, dlouhá, táhlá. Levá 2, neřeš, pravá 5. Levá 3, neřeš, poloviční. Levá 3, přes horizont, 140. Skok, 180. Bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 1, pravá 1, přijízdí. Most, 40. Skok, přibrzdi, pravá 1, přijízdí. Přes horizont. Levá 2, přijízdí, 80. Levá 3, přijízdí, pravá 3, přijízdí, levá 3, utáhne, 200. Přes horizont, pravá 3, 50, drž se vlevo, skok, 60. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, váže, pravá 1, neřeš, 60. Levá 4, přes horizont. Pravá 6, horizont, levá 3, neřeš, poloviční, 80. Pravá 2, přijízdí, kope, levá 6. Přes horizont, pravá 6, levá 3, přijízdí, pravá 3, skok. A máme to za sebou. Jo, vteřinu za Jackem. To ne, já ho potřebuji dohnat. Ale dal jsem do toho všechno. Je to osobáček, o 1,6 sekundy, jo. Dal jsem to o 1,6 sekundy líp než předtím. No to není skoro stejný čas. To je o dost lepší čas. O 1,6 sekundy lepší čas. Tady hraje každá vteřinka roli, jako jo. Vidíš, jak je to tady prostě vyrovnaný, jo. Tady 5,29, 5,29, 5,29. Tady jsme prostě třeba zrovna 3
v 2/10, jako třeba. Jo? Každá vteřinka hraje roli. Nesmíš vypustit prostě. Jo, takhle, rozdíl mezi náma, aha, tak to já jsem to nepochopil. No, tam jsme byli to, ještě s Marcelem jsme tam byli hned vedle sebe. Parádní. No, 9,8 sekundy na check-upy. To musím dohnat. To takhle nemůže zůstat. Jo, to je super. Je super, že máme jako takovouhle účast a že každý si tam najdeme vlastně toho svého soupeře, jo. Prostě máme ten rozptyl těch lidí prostě od úplných alienů, který prostě jsou topoví až po prostě nás tady obyčejní lidi. Tak devítka, a to už je poslední z druhého legu, myslím, jo, Bruxel Unterwiesheim. Tady hlavně nejančit nějak. Já taky soupeřím dole, mám to stejný. Levá
Už jsem se poučil. Rovně 120. Ostrá brzda, odboč, pravá jedna, přijízdí, venku pozor, 140. Rovně, levá mírná, přijízdí, 80, rovně, jeď plnej, 250. Rovně, 100. Rovně, hrboli před, pravá mírná, 80. Ostrá brzda, odboč, pravá jedna, stísněná, nezeš. Levá pět, horizont, skok, 200. Retarder zleva, rovně, 150. Rovně, 120. Opatrně, pravá 5, nezeš, 120. Bacha, levá 4, nezeš, 50. Ostrá brzda, levý vracák, venku pozor, 40. Pravá mírná, horizont, rovně. Rovně, zúží, 50. Levá 5 plus, dlouhá, pravá mírná, 120. Ostrá brzda, stísněná, pravá 1, nezeš, 50. Opatrně, levá 3, nezeš, 250. Levá mírná, nezeš, 80, ostrá brzda, změna povrchu, odboč, pravá jedna, nezeš, 100. Drž se vpravo, levá jedna, přijízdí, klouže, pravá 6. Cíl, příště trochu tempo. Zase jsem za tím Jackem o vteřinu, celá 3. Potřebuji naopak, abych takhle ty vteřinky to sundával. Stando, čau, díky, snad to bude pokračovat aspoň takhle. Jako na týmovou jedničku to úplně nevypadá, ale zatím jako dobrý. Hele, o devět vteřin jsem to zajel teďko líp, no, tím, že jsem si tam pohlídal tu klouzavou levou, no. Ale ne. Tak ještě, že to je za RZ, to sakra. Pure Virtual Function Call. Nevím, co to znamená, ale... Podle mi hra. No, tak doufejme, že se mi něco podobného jako nestane během jízdy, no. To bych byl fakt nerad. Zas tam mám, tak je to dobrý. Tak, co teď? Zádveřice, pozor. Zádveřice, Bergheim, Příbram, Zátoň, Bergheim, Zátoň, Pry. Powerstage Svince na dumpu, no. Ten poslední leg bude hodně zajímavý. Tak let's go. Ahoj Milane, ahoj. Ale žiju, docela to jde. Horizont, pravá mírná, levá 6, dlouhá, pravá 5, krátká, 160, horizont, pravá mírná, horizont, 100, opatrně, levá 1, horizont, pravá 2, 120, horizont, 100,
levá 6, horizont, stop, brzda, levá 3, utáhne, neřeš, horizont, levá 3, krátká, horizont, pravá 6, horizont, levá 6, pravá 4, krátká, horizont, pravá mírná, horizont, pravá 5, levá mírná, bacha, levá 3, pravá 3, levá 4, neřeš, levá 6, horizont, 120, horizont, levá mírná, 200, opatrně, horizont, pravá 2, kope, stop, tady podělal teď. Zbytečně brzo na ty brzdy. Horizont poloviční. Opatrně, pravá 1, 250. Horizont, pravá mírná, 120. Levá 3, přijízdí, 100. Dlouhá, levá 6, dlouhá, 120, levá 4, utáhne 2, pravá 2, neřeš, levá 2, horizont, klikaté, levá 5, horizont, pravá 6, dlouhá, levá 6, 120, pravá mírná, 120, pravá 5, zúží, na, most, levá 6, horizont, pravá 5, dlouhá, 250, pravá 3, minus, zúží, 100, levá 3, přijízdí, strom na vníž, 140, levá 4, přijízdí, 120, horizont, levá 6, dlouhá, 80, levá 6, bacha, bacha, levý vracák, přes ručku, pravá 4, pět, 200,
horizont, levá 6, pravá 5. Já to věděl. Startuj. Pravá 2, zúží. Pravá 6. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Tak tady trošku nějaký chybičky navíc, který by nemuseli být úplně, no. Ale dobrý, jako. Přežil jsem to. Dojel jsem dál než Pepa. Že to nešlo přes budku. No, tam jsem se bál, jak mě to tam hodilo. Ono sice tam jakoby vlastně nebylo vidět kam. Ale vlastně jsem se tam jako propad do té textury trošku, no. Já ty jsi to poslal až na těch druhých zádveřicích. Ach, tak. Tak to jo. Jinak díky Niky, díky za follow a vítej. Tak. No, mohlo to být lepší. Kdybych tam neudělal ty chyby, tak jsem mohl být někde tady třeba mezi Marcelem a Vikusem. Vím. Hele, Roman, 200 metrů před cílem jsem se přetočil a nemohl se vytočit. Vítej v klubu, Romane, vítej v klubu. No ale pokračujeme dál, to je důležitý. Teď můj oblíbený Bergheim, který už ale umím, naštěstí. Já si pamatuju, když jsem ten Bergheim jezdil na začátku, já jsem se tam vždycky někde zamotal prostě. Nevěděl jsem kam jet, ještě ten rozpis tam nebyl úplně jakože ideální. Teďka jak už jsem ho párkrát jel, tak už ho mám naučený, že jo. To většinou vím. Akorát teď teda budu koukat přes to rozbilý sklo, no. Levý vracák, nezeš, pravá 4, dlouhá, utáhne.
3, váže, levá 2, váže, krátká, pravá 3, levá 2, stop. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, nezeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80, opatrně, levý vracák. No to ne. Levý vracák, pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, krátká, pravá 3, levá 2, 80. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, nezeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80. Levý vracák, pravá 4, dlouhá, utáhne. Váže, levá 4, váže, levá 2, pravá 3, táhla, váže, levá 2, 60. Pravá 4, 60. Levá 3, dlouhá, opatrně, váže, levá 2. Pravá 4, nezeš, utáhne 2, stop. Elegantně kolem značky, jo. Levá 2, stop. Pravá 3, přijízdí, přes horizont, 50. Levá 2, přijízdí. Pravá 2, rozšíří, 250. Přes horizont, kope. Levý vracák, 40, přes horizont, váže, pravá 3, přijízdí, váže. Ne, to ne. Levá 4, přijízdí, pravá 1, nezeš, levá 3, přijízdí. Levá 3, přes horizont, pravá 2, nezeš, 70. Levá 2, nezeš, pravá 4, pravá 4, bacha bacha, kope, váže, pravý vracák, nezeš, levá 6. Levá 5, přeskok, pravá 6, bacha bacha, váže, levý vracák, pravá 6. Přes horizont, krátká, levá 5, váže, bacha, pravý vracák, nezeš, klikaté, stop. Opatrně, levá 1, nezeš, pravá 5, přes horizont. Kope, levá 5, přijízdí, váže, krátká, levá 3, přijízdí, krátká, pravá 3, přijízdí, přes horizont, váže, levá 4, váže, levý vracák. Pravá 3, pravý vracák, nezeš, levá 3, přes horizont, pravá 1, nezeš, 50, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, váže, pravá 4, kope, levá 3, přijízdí, 60, opatrně, pravá 1, přes horizont, zavře, pravá 3, váže, levá 2, nezeš, pravá 2, 60, levá 3, pravá 5, levý vracák, levá 6, pravá 3, nezeš, levá 3, nezeš, otevře, utáhne, stop. Přes horizont, váže, pravá 4, nezeš, levá 3, nezeš, 50, levá 2, 50, levá 3, dlouhá, otevírá. Skok, pravá 4, 50, rovně, kope, 60, pravá 3, krásná.
60, opatrně, levá 2, nezeš, 60, levá 5, dlouhá, přes horizont, 50, pravá 5, dlouhá, kopeček, váže, levá 4, utáhne, 70, levá 3, přijízdí, váže, pravá 2, otevře, utáhne, 200, přes horizont, 80, pravá 2, rozšíří, 80, krátká, pravá 3, přes horizont, levá 5, 120, pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, ne, ty kráso, tak teď jsem myslel, že tam narembluju ty svodidla. Levá 3, mě to tam vyneslo úplně, jako nakonec úplně akurát, ale teda teď jsem měl teda hnědej kód, jak se říká. Jo, Milane, to doporučuju, tohleto si projec, protože tam je i potřeba jako zkontrolovat si ten rozpis. Nevím, na jaký rozpis jezdíš třeba, ale já vím, že jako mě to hrozně mátlo, to, co tam bylo jako defaultně. A taky jsem byl jako neskušený samozřejmě, ale vždycky jsem se tam nějak jako zamotal, nebo jsem nevěděl, který kolo mám vyjet a byla to hrozná bolest ze začátku tohleta RZ pro mě. Takže doporučuji rozhodně si to třeba projet jednou a opravit si případně ten rozpis. Lupis 3 by měla být už celkem v pohodě, no. Občas jsou tam nějaký trochu jako blbosti, ale oproti tomu, co je tam defaultně, je to úplně paráda. No. Moc se mi to nepovedlo, koukám. Jack mi tady dal skoro 20 vteřin. Ale tak jako jsem rád, že jedu. Pořád se držím v takovým tom krásným středu. Příbrám. Domácí tráť. Zničený chladič, jo. Já jsem tam trefil ten kolík, to bude určitě z toho, no. Tam jsem se bál, jak jsem trefil ten kolík, že už bude konečná. Jsem viděl toho Pepu před sebou a jak tam skončil na těch zádveřicích a myslel jsem si, že dostanu úplně to samý. Tak Příbrám, let's go. Levá 5, pravá
5, 80. Levá 5, utáhne, přijíždí, 80. Pravá 6. Levá 5, dlouhá, 60, rovně, 50. Pravá 3, opatrně, přes horizont, 40. Pravá 4, drž se vpravo, 30. Levá 4, utáhne, venku pozor, 40, rovně, 70. Pravá 6, 70. Levá 1, 100. Opatrně, levá 6, na šotolinu, pravá 6, 70, levá 5, 60, opatrně, pravá 4, drž se vpravo, 30, klikaté, 70, levá 5, 30, kope, pravá 3, 30, levá 5, levá 5, přes horizont, 50, pravá 6, 140, levá 5, 60, kopeček, 40, kope, pravá 4, na šotolinu, 50, pravá 5, 50, levá 6, 180, levá 5, 60, opatrně, pravá 5, utáhne, přes horizont, 30, levá 5, 40, pravá 6, 70, levá 5, dlouhá, 80, opatrně, levá 2, pravá 5, 50, levá 4, utáhne, 50, pravá 5, 50, levá 6, přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, 250, pravá 5, 150, bacha, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 100. Prčit, já ho trefím. Pravá 6, 80, drž se vpravo, skok, 70, levá 6, 140, bacha, levá 6, přes horizont, levá 4, utáhne, přes horizont, 120, levá 6, most, 40, krátká, pravá 4, 80, pravá 4, 40, pravá 3, dlouhá, levý vracák, 40, levá 2, 30, pravá 5, přijízdí, levá 6, 80, pravá 6, dlouhá, utáhne, 30, most, 100, pravá 5, přes horizont, 100, levá 4, utáhne, pravá 2, neřeš, 50, levá 5, 40, pravá 5, 100, levá 5, utáhne, přijízdí, 100, pravá 6, 80, levá 5, dlouhá, rovně, 70, pravá 3, opatrně, přes horizont, 60, pravá 4, levá 4, utáhne, venku pozor, 120, pravá 6, 60, pravá 3, Yes, přežili jsme to. Ruda zdar. Nevím, jestli ti mám odpovídat vůbec na tenhle ten pozdrav teda, jo, ale teda jako přeju krásný večer, když tady máme dneska tak jakoby náš TTR šampík, první round. Velký podzimní šampík. Samozřejmě jenom pro ty, co hrajou RBRko. A samozřejmě jako ten největší fanoušek skupiny Coldplay. To je bezesporu. Akorát, že vůbec. Tak.
Hele, jde to dobře zatím celkem, jako nějaký chybičky tam jsou, ale držím se, důležitý je, že nemám žádný odstoupení, prostě SRK. Jedu na co mám prostě a zatím jako dobrý, no. Tak doufujeme, že to vydrží i na Zátoni. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, 80, pravá 6, kope 40, opatrně, skok, drž se vpravo, 180. Pravá 5, utáhne, stop. Pravá 3, rozšíří, stop. Levá 6, 140. Pravá 5, dlouhá, 120. Opatrně, levá 2, 80, opatrně. Levá 5, skok, drž se vlevo. Pravá 4, utáhne 2, táhlá, kope. Pravá 4, dlouhá, 120. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 80. Horizont, levá 6, nezeš, levá 4, 120. Brzda, levá 4, kope, most, 80. Levá 4, hodně utáhne, 100, poloviční. Pravá 5, krátká, 80. Pravá 3, dlouhá, 60. Opatrně, levá 5, krátká, most, levá 1, zúží, poloviční, utáhne, horizont, opatrně. Pravá 1, dlouhá, táhlá, kope, 120. Bacha, bacha, levý vracák, táhlá, most. Pravá 5. Pravá 4, horizont, levá mírná, 80. Levá 6, opatrně, pravá 6. Levá 6, řízí, kope, opatrně, pravá 6, 70, pravá 6, kope, rozšíří, 120, pravá 6, horizont, 70, opatrně, pravá 4, drž se uprostřed, levá 4, horizont, 80, pravá 5, velké hrboli, brzdí levou, pravá 5, utáhne, 140, opatrně, kope, pravá 5, levá 5, rozšíří, 300, drž se uprostřed. Opatrně, pravá 5, 70, levá 4, brzda, pravá 1, kope, most, bacha, utáhne. Levá mírná, skok, možná, stop, levá 5, poloviční, 150. Bacha, bacha, skok, přibrzdi, drž se vlevo, skok, most, 120. Pět, dlouhá, bacha, bacha, drž se vpravo, pravá 3, most, levá 3, zúží, horizont, venko pozor, pravá 6, rozšíří, 250. Levá 5, poloviční, horizont, 120. Pravá 6, pravá 5, krátká, 70, pravá 5, krátká, bacha, bacha, pravá 3, utáhne, váže, levá 3, těžká, skok, zúží. Pravá 2, levý vracák. Pravá 5, zúží, skok při brzdi, most, váže, pravá 2, levá 6. Levá 2, přežili jsme to. Yes, přežili jsme to, ale 2 vteřiny za radstárem, tak to ne. Špatný výkon. 2 vteřiny za radstárem. To nemůžu přijmout. Napiš to do komentu.
Tak jo, ať tam je nějaký koment taky ode mě. Aspoň bude mít Valda radost. Já tam na ty komenty docela často prdím, takže aspoň jednou mu udělám radost. No, ale toho Jacka teda, no toho jsem ztratil teď jako hodně v těch posledních pár RZ-ách. On se nějak buď rozjel, anebo já jsem měl taky trošku jako poničeným autem, to je taky pravda, ale i tak. Ale co nás teda čeká? Bergheim, Zátoň, Odry, Příbram ještě. Tak to jsme všechno jeli, kromě těch oder, no. Děláme jenom druhý kolečka. Komenty jsou o to, aby se mohla nadávat na Valdu. Aha, tak já to zkusím v příští RZ-tě třeba, jo. Je to ta hruza trať, no. Se jdou dva průjezdy vždycky totiž. Horizont.
stope, levá 5, řízni, váže, krátká, levá 3, řízni, krátká, pravá 3, řízni, přes horizont, váže, levá 4, váže, levý vracák, pravá 3, pravý vracák, neřeš, levá 3, přes horizont, pravá 1, neřeš, 50, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, váže, pravá 4, kope, levá 3, přijízdí, 60, opatrně, pravá 1, přes horizont, zavře, pravá 3, váže. Kurňa! Levá 2, neřeš, pravá 2, 60. Levá 3, pravá 5, levý vracák, levá 6, pravá 3, neřeš, levá 3, neřeš, otevře, utáhne, 100, přes horizont, váže, pravá 4, neřeš, levá 3, neřeš, 50, levá 2, 50, levá 3, dlouhá, otevírá, skok, pravá 4, 50, rovně, kope, 60, pravá 3, krátká, levá 5, horizont, 50, opatrně, levá 2, neřeš, 60, levá 5, dlouhá, přes horizont, 50, pravá 5, dlouhá, kopeček, váže, levá 4, utáhne, 70, levá 3, přijízdí, váže, pravá 2, otevře, utáhne, 200. Přes horizont, 80. Pravá 2, rozšíří, 80. Krátká, pravá 3, přes horizont, levá 5, 120. Pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne. Levá 3. Za cílem, dobrý. Tak, zvládli jsme to i po druhý, nezabloudili jsme. Jack je zase přede mnou o nějaký 4 sekundy. Hajzlik. Vybouchnul jak TNTčko. Falko, co ty to tady vyvádíš zase? Ty jsi fakt blázen. Já nic, to samo. Tak jo, tak děkuju, že se to samo spustilo. Moc si toho vážím. Jo. To jsem nevěděl, že Twitch má teď tyhle ty funkce, jakoby, ale jako fakt jakoby krása. Děkuju moc. To už je pomalu na sochu, jako. Kdyby tady byl nějaký sochař třeba, jo, na streamu, tak dejte mi vědět, když tak, jo. Samo mi to krade prahy. To je, já vůbec nevím, co to znamená, ale dám to tady. Aha. Co jsou truhly hype, já tomu vůbec nerozumím. Nevím, co to znamená. Ale něco mi to tady furt dává před obrazovku. Nic, nebudeme se tím rozptylovat. Jedeme rally, důležitou rally.
Oh, já mám nějakou převorovku v háji. A jenom mírně, to je dobrý. Tak zátoň po druhé. Že je tady tolik prostoru. Ale málem na Marcela. Rozšíří 250. Levá 5, poloviční, horizont 120. Pravá 6, pravá 5, krátká 70. Pravá 5, krátká, bacha, bacha. Pravá 3, utáhne, váže. Levá 3, těžká, skok, zúží. Pravá 2, levý vracák. Uf, no. Trošku krizička teďko. Nejdřív ten výjezd tam na tu louku a potom jsem se tam málem nevešel jako Marcel, jo. Já jsem právě málem taky tam šel už jako doleva. Už jsem i nad tím jako rozmýšlel, že to doprava jako nestihnu vytočit a že to normálně pošlu doleva, jako jo. Ale teda vyšlo to těsně.
No, asi už se projevuje trošku únavička. Mám za sebou přece jenom nějakých kolik, 15 RZ nebo tak nějak. A ta koncentrace přece jenom už jde někam dopryč. No, takže tam jsem teďko ztratil jako úklidně mohl jet někde jako na úrovni cára, stará pílka, no, ale doplať pán Bůh za to, že to aspoň dopadlo takhle. Ale celkově jsem zatím šestý ze 15, který dojeli do konce, jo. To není vůbec špatný, na Jacka teda už jsou to skoro 2 minuty. On se docela zbláznil, to je jako tady ty poslední RZ-ty, na to, že jsem ze začátku byl s ním docela vyrovnaný. No a jdeme na Ondry. Pravá 6, 120.
utáhne, levá 4, utáhne, poloviční, 80. Pravá 4, utáhne, dlouhá, levá 5, hodně dlouhá, konec utáhne. Váže, pravý vraták, stop. Hodně dlouhá. Levá 4, utáhne vraták, 180. Levá 6, kopeček, váže, pravá 4, utáhne, levá 3. Pravá 5, dlouhá, utáhne, otevře, stop. Levá 5, dlouhá. Yes, dokázali jsme to. Pak se to nejde. Ale zase vteřinu a 6 desetin za Radstarem. Nepřijatelný. Do toho Jacka aspoň. Tam jsem ho viděl chvilku za sebou. Jsem ho aspoň potrápil trošku. Ty brďo. 8 vteřin jsem dal Jackovi. Bacha. Tahuju. No vidíš, už je to jenom 1.46. S tím se pořád dá něco udělat. Tak a teďko teda třetí leg, poslední rezeta Příbram, jo? Tak let's go. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 3, 60, pravá 5, 50, levá 6, přes horizont, 40, levá 5, utáhne, přijízdí, dlouhá, 350, pravá 5, 160, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, stop. Jak mě to vyhodilo teď. Jsem brzdil o dost dřív. Pravá 6, 80. Drž se vpravo, skok, 70. Za to můžou tyhle krávy. 120. Bacha, levá 6, přes horizont, 70. Levá 4, nezeš, přes horizont, utáhne, 120. Levá 6, most, 50, krátká, pravá 4, 100, pravá 4, 40. Utáhne, poloviční, levý vracák, 50. Levý vracák, 50. Levá 2, pravá 5, přijízdí. Levá 6, 70. Pravá 6, dlouhá, utáhne, 40, most. 120, pravá 5, přes horizont, 80, levá 4, utáhne, pravá 2, nezeš, 50. Levá 5, pravá 5, 80. Levá 5, utáhne, přijízdí, 80, pravá 6. Levá 5, dlouhá, 60, rovně, 50, pravá 3, opatrně, přes horizont, 40, pravá 4, drž se vpravo, 30, levá 4, utáhne, venku pozor, 40, rovně, 70, pravá 6, 70, levá 4,
Levá jedna, stop. Opatrně, levá 6, na šotolinu, pravá 6, 70, levá 5, 60, opatrně, pravá 4, drž se vpravo, 30, klikaté, 70, levá 5, 30, kope, pravá 3, 30, levá 5, levá 5, přes horizont, 50, pravá 6, 140, levá 5, 60, kopeček, 40, kope, pravá 4, na šotolinu, 50, pravá 5, 50, levá 6, 180, levá 5, 60, opatrně, pravá 5, utáhne, přes horizont, 30, levá 5, 40, pravá 6, 70, levá 5, dlouhá, 80, opatrně, levá 2, pravá 5, 50, levá 4, utáhne, 50, pravá 5, 50, levá 6, přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, 250, pravá 5, 150, bacha, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, stop. Pravá 6, 80. Drž se vpravo, skok, 70. Levá 6, 140. Bacha, levá 6, přes horizont, levá 4, utáhne, přes horizont, 120. Levá 6, most, 40, krátká, pravá 4, 80, pravá 4, 40, pravá 3, dlouhá, levý vracák, 40. Levá 2, 30, pravá 5, řízí, levá 6, 80, pravá 6, dlouhá, utáhne, 30, most, 100, pravá 5, přes horizont, 100, levá 4, utáhne, pravá 2, neřeš, 50, levá 5, 40, pravá 5, 100, levá 5, utáhne, přijízdí, 100, pravá 6, 80, levá 5, dlouhá, rovně, 70, pravá 3, opatrně, přes horizont, 60, pravá 4, levá 4, utáhne, venku pozor, 120, ještě, že jsem netrefil ten betonovej. Je, přežili jsme to. No. Jako jo, asi unavička už tam bude trošku, no. Únava biologického materiálu. Ale dobrý, hele, přežil jsem další leg ve zdraví, jo? Domácí se moc nepovedla, pravda, no? Pravda. Ale nevadí, nevadí. Pořád je to bez SSR, pořád jedu dál, jako jo. Pár vteřinek jako ztráta, to nevadí. Tak, to máme teda třetí leg za sebou. A čeká nás teda čtvrtý leg, který bude na mokru. Jsou to čtyři RZ-ty poslední. Ale já si jenom narychlo odskočím na minutku a hned jsem tady po.
2, 1, jeď. Levá 4, stop. Horizont, pravá mírná. Levá 6, dlouhá. Pravá 5, krátká, 160. Horizont, pravá mírná. Horizont, stop. Opatrně, levá 1. Horizont, pravá 2, 120. Horizont, stop. Levá 6, horizont, stop. Brzda, levá 3, utáhne, neřeš, horizont, levá 3, krátká, horizont. Pravá 6, horizont, levá 6. Pravá 4, krátká, horizont. Pravá mírná, horizont, pravá 5. Levá mírná. Bacha, levá 3. Pravá 3. Levá 4, neřeš. Levá 6. Horizont, 120. Horizont, levá mírná, 200. Opatrně, horizont, pravá 2, kope, 100. Horizont, levá 6, 100. Pravá 6. Levá 5, utáhne, přijízdí, 100. Levá 6, dlouhá, váže, horizont, uvnitř pozor. Levá 5, krátká, levá mírná, 180. Horizont, pravá 6, 200. Horizont, 100. Opatrně, pravá 5, utáhne 3, zúží, 100. Horizont, levá mírná, 140. Horizont, pravá 6, dlouhá. Horizont, 350. Pravá 5, levá 6, opatrně, pravá 3, přijízdí, zúží. Pravá mírná. Horizont, dlouhá, pravá mírná, 250. Horizont, poloviční, opatrně, pravá 1, 250. Pravá 1, 250. Horizont, pravá mírná, 120. Levá 3, přijízdí, 100. Pravá 2, dlouhá. Levá 6, dlouhá, 120. Levá 4, utáhne 2. Pravá 2, neřeš. Levá 2, horizont. Klikaté. Levá 5. Horizont, pravá 6, dlouhá. Levá 6, 120. Pravá mírná, 120. Pravá 5, zúží, na, most, levá 6. Horizont, pravá 5, dlouhá, 250. Minus, zúží, 100. Levá 3, přijízdí, strom na vníž, 140. Levá 4, přijízdí, 120. Horizont, levá 6, dlouhá, 80. Levá 6. Bacha, bacha, levý vracák,
přes ručku, pravá 4. Aha, mě neslyšíte, no tak to jo. Vypnul ten mikrofon, vy. Nevadí.
No tak doufám, že umíte odezírat zertu a že jste všechno to, co jsem tady říkal teďko, jako odezřeli. Tak a my si dáme teďko znovu odryhat. Zase jak to, že mám zase rozbitou převodovku? Nic neudělal. Špatně řadím nebo co, já nevím. Krásně pojíždíš Valdu, no když to Valda to tam vyklopil někde, že jo. Trošku víc klouže na tom mokru. Pravá pět, levá pět, levá pět, utáhne 50, pravá dva, levá čtyři, utáhne, váže, pravý vracák, levý vracák, 60. Pravá čtyři, utáhne, dlouhá, levá pět.
hodně dlouhá, konec utáhne. Váže, pravý vracák, stop. Pravá šest, hodně dlouhá. Levá čtyři, utáhne vracák, 180. Tak jedna mokrá zvládnutá. Tři zbývají. Je to dřina, no, je hlavně takhle nakonec. Když máš něco odjeto a teď máš na konci tyhle ty propršený, kde musíš být jakoby ještě víc ostražitej než normálně. Je to zajímavý, no. I to už máme vlastně dvě propršený teďko za sebou. Takže jdeme na Valmes a potom Power Stage s Vince už. Blížíme se do cíle normálně. To stihneme ještě před půlnocí. Ten se v dešti bude těžký, no, to očekávám. Oni jsou pro mě jsou těžký i za sucha, na to ještě v dešti, jo. Oj, sakra. Levý vracák, pravá 2, 80. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zavře, klikaté, 60. Pravá 3, 120, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 150. Pravá jedna, 200.
6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 2, zavře. Levá 2, váže, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 80. Drž se vlevo, pravá 4, zavře, váže, stísněná, levá 2, otevře, utáhne, 50. Pravý vracák. Drž se vlevo, pravá 2, levý vracák. Za cílem, dobrý. No, dobrý. Tady se nedá moc jako získat, tady se dá spíš jako ztratit. To je to z RZ-u, tohle to je super speciálka Valašský meziříčí. No. Jdeme do finále. Byla taková jednohubka tohle. A po jednohubce. Po jednohubce půjdou svince. Ale já to nebudu nějak jako pušovat. Power stage mě nějak extra asi jako nemotivuje. Stejně tam nemám moc jako šancí. Nerad bych to tady jako někde vyklopil, jo. Tak jo, let's go, jdeme do finále. Ve tmě je krásně. Tři, dva, jedna, jeď, levá dva, nezeš, 80. Pravá 4, nezeš, 40, levá 6 plus 30, pravá 5, nezeš, 40, levá 4 plus. Rozšíří, nezeš moc brzo, 100, bacha, pravá kosa, nezeš, 120. Levá 6, dlouhá, 50. Levá 6 plus 50. Pravá 6, 180. Brzda, retarder zleva, stísněná, 50. Pravá 6 plus 80. Ty vole, uhněte balíci. Pravá 4, nezeš, 80. Ostrá, levá 4, nezeš, 30. Levá 5, nezeš, 250. Šutr na vnitřku, levá 5, 300. Pravá 4 plus, dlouhá 120. Opatrně, most, pravá 2, nezeš, 100. Tak ale sakra, brzdi. Tam jedeš až. Levá 4, nezeš, 40, pravá 3 plus 180. Stísněná, levá 2, 160. Ostrá, levá 4, 100, pravá 2, nezeš, 50. Retarder zprava, 30, levá mírná, skok, 50. Pravá 6 plus, pravá mírná, 80. Pravá 4, nezeš, 80. Pravá 5, 30. Levá 4 plus, nezeš, 100.
40. Levá 6, 60. Levá 6 plus 50. Pravá 6, 160. Retarder zleva, stísněná, 50, pravá 6 plus 80. Pravá 4, nezeš, 80. Ostrá, levá 4, nezeš, levá 5, 250. Bacha, bacha, odboč, levá 2, nezeš, do cíle. Dokázali jsme to, takže to nejde. Jsem zvědavý, kdo odbočí tady na druhou stranu. Jsem rád, že jsem to nebyl já zase. Jak je mým zvykem někdy, že jo? No. A je to. Máme to za sebou. Jo, pokusil jsem Babišovi řepku. Myslím, že ho to hrozně bude mrzet, no. Jsem mu pokosil asi 6 metrů řepky. Toho podle mě zničí normálně. Hele, ale dobrý, jako je to bez SRK. Jsem v cíli. Power stage samozřejmě, jako tam. Tam bych stejně neměl jako šanci, ale. Hele. 14 lidí, kteří dojeli až do cíle a z těch jsem zatím jako momentálně pátej. Takže já to považuji za celkem úspěšný úvod, nějaký ten bodík z toho si myslím určitě padne. Když samozřejmě ještě pojede spousta lepších jezdců, který mě přeskočej. Možná mě trošku mě mrzí tady, že jsem mohl být tomu Jakeovi a Radstarovi trochu blíž. Tu první půlku jsme se drželi docela jakoby u sebe. Pak už tam přišly nějaký chybičky, který mě hodili takhle jakože za ně, ale i tak, hele. Mám tady oba Bača RT, jo, tady za sebou, takže tým Bača držíme za sebou. Jo, i tady Infidels, Vikuse, Marcelán mám za sebou. A hlavně Pepu i Valdu mám za sebou, to je to nejdůležitější, jo, hele, teďko se standou nabereme ten náskok prostě na ně a z toho budeme těžit celou soutěž. Samozřejmě uvidíme jak to pojede Máslům, tam jako šlofa, ten jede už klasický Alien style a uvidíme Matys, předpokládám, že ten mu bude sekundovat. Takže třeba Valda s Pepou mu to teďko trošku jako ulehčili. Ale jakoby jsem rád, že jsem to dojel, jsem rád, že nemám SRko. A Valda, čau, ty jsi přišel akurát na konec, hele. Že ty máš vždycky takovej čich na to přijít ve chvíli, kdy o tobě mluvím, hele. Já si na tebe celou soutěž si na tebe nespomenu, jenom o tobě začnu mluvit a hned jsi tady, ty. Má nějaký radar, podle mě tam. No to tam začne blikat v té kuchyni a hele, mluví na to o tobě na streamu, rychle, ber ten telefon a piš koment. No nic, no hele, máme to za sebou, já už to dneska nějak jako prodlužovat nebudu, mám docela dost. Nebo že bych si dal ten guard ještě takhle. A Rally Nový Zéland, i je Cčko. Jak je to dlouhý? No to ne, bych nestal. Kdy to je? 22. dneska je 19. To si bohužel nevodjedu, no.
zítra být ready, takže bohužel. Garcík je do 29. a ještě si ten týden bude pohoda. No nic, hele, já se s váma rozloučím. Děkuju vám, že jste se dívali a někam vás zase přehodím. Tady někdo? Někdo hraje někde? Jo, hele, Jack tady streamuje, hele, tak jo, já zahním třeba k Jackovi. Když máte tady takový přání, tak jdeme na to. Tak jo, připravte se na to, budem si odpočinout od té rally. Pěkný muzice. Tak se mějte krásně, díky a zase někdy u nějaký rally. Čau.